Dobrý den, vítám vás u druhého dílu komentovaného auditu dat pro vyhledávače zboží e-shopu bylina-kosmetika.cz. V minulém díle jsme si pověděli o prvních třech nálezech pana Mergáda a dnes na toto navážeme. Audit pana Mergáda říká, že textový popis description u položek chybí nebo je prázdný. Podívejme se tedy na tyto položky. Zobrazme si, vidím opravdu, že tady element description uvedený není. A vidím, že tady máme název, nějaké parametry. Toto bude text stejný pro všechny stránky. Čili skutečně tato položka nemá svůj unikátní textový popis. Toto může být nevýhodou při práci se zákazníkem, protože se zříkáme možnosti pomocí kvalitního obchodně účinného textu se zákazníkem komunikovat a zároveň z hlediska vyhledávačů omezujeme obsah, který mohou vyhledávače zpracovávat. A to jak vyhledávače zboží, tak vyhledávače fulltextové, seznam Google. Čili doporučením je doplnit kvalitní popis k těmto položkám. Další kritérium nás upozorňuje, že jsou zde položky s příliš krátkým názvem. Toto je často velmi ke zvážení, je to spíš takový upozorňující signál, ale zde vidím nějaký název Pinky a může vést k zamyšlení, zda názvy Pinky, zda by tato položka neměla mít na e-shopu tento název nějak rozšířen. Pokud půjde třeba o krém, tak zda tam nemá být krém Pinky, šampon Pinky, či nějakou další informaci. Protože pro představu někdy se stává, že některé názvy jsou více značné, že třeba Pinky se může jmenovat nějaká zpěvačka, zpěvák a ve výsledcích fulltextového vyhledávání bude naše nabídka zcela přebita právě tímto pojmem. Když se podíváme, v našem případě je to nějaká firma, nějaké zboží, koukám nějaké porno, no, zajímavé. Myslím, že by stálo za to zvážit rozšíření názvu o jedno, dvě slova, která vysvětlí, o co přesně jde. Delivery date chybí nebo je prázdný. Element delivery date slouží k stanovení doby, po které expeduje e-shop zboží a je jedním z velmi důležitých konkurenčních signálů pro zákazníka. Velmi je na něj dbáno. V našem případě jde o 636 položek zboží s celkem 638 položek. To je v podstatě celý sortiment. Můžeme si vše prověřit, zda skutečně audit nám říká pravdu. Tato data zde nevidím. A zde si jednodušme srovnejme naši nabídku spolu s konkurenty. Vidíte, že většina konkurentů uvádí zboží jako skladem v e-shopu, v některých případech dokonce uvádí i provozovny, na kterých je k dispozici a v našem případě toto není uvedeno. Je to jeden z důvodů, proč se ve výsledcích vyhledávání budeme vypisovat též tak hluboko. Je mi jasné, že často toto je dáno i skladovým hospodářstvím e-shopu, protože neuvedení této položky obvykle znamená, že je na dotaz, že nemusí mít tuto položku skladem. Zde je důležité říci si, které položky zboží jsou nejdůležitější a stojí za to tyto položky zvážit jejich držení skladem, protože konkurence je tvrdá a řada zákazníků opravdu dá na to, zda je zboží skladem a je ochotná si i někdy připlatit, pokud vidí, že to zboží brzy dostane. Vážení, toto bude pro dnešek vše a na poslední dvě pravidla se podíváme v příštím videu.